Dobrý den, jmenuji se Libor Vrkoč a jsem radní za dopravu na Praze 11. Dneska jsem si vybral video ohledně parkoviště P plus R zde na Opatově. Parkoviště bude stavět magistra hlavního města Prahy. Bude mít kapacitu skoro 500 aut, přesně 495 aut. V tom parkovacím domě, který bude čtyřpodlažní, budou místa jak pro dobíjení elektrovozidel, tak bude i místo pro uložení kol a motocyklů. Naše městská část do toho projektu vstoupila i s požadavkem v souvislosti s dostavbou Sandry a hotelu Opatov, aby jsme v rámci dostavby toho, výstavby toho parkovacího domu získali alespoň 100 parkovacích míst pro rezidenty. Jakoby prvotní, nechci říct náplast, ale prvotní jakoby řešení těch problémů, protože se najede spoustu osobních vozů a ta situace parkování je v této lokalitě opravdu jedna z nejhorších v rámci celého jižního města. My to víme a proto tohle to řešíme. Ten parkovací dům bude klasická P plus R, 50 Kč na den. Když se nám podaří zajistit těch 100 parkovacích míst, tak ta cenová politika je samozřejmě už na TSK, na provozovateli, ale musíme to nějak ještě domluvit, protože například zkušenosti z Prahy 13 ukazují, že parkovací místo za 2600 Kč pro firemní auto je pro ty lidi prostě nepřijatelné. A 1100 Kč pro motocykl mi připadá taky dost. Takže to ještě budeme domluvat. Každopádně je to první věc, která mě čeká při vyjednávání. Já zatím v současné chvíli nemám žádného protipartnera, protože zatím je to na straně magistrátu, ten to postaví, jakoby, když to řeknu, lidově jako zedník a pak to předá do provozu TSK. Já v rámci této meziobdobí už budu na TSK a budeme se snažit to nějak technicky vyřešit, aby tam těch 100 aut našich lidí, našich občanů mohlo parkovat. Krátce k tomu parkovacímu domu. Parkovací dům, jak jsem říkal, je tam 500 míst, rozpočet je zhruba 750 milionů korun bez daně, asi 800 milionů z daní. Platí to magistrát, bude sloužit, měl by primárně sloužit všem středočechům, kteří jedou po D1 a aby nám nevyjížděli do centra Prahy. Je to strategie, kterou si odsouhlasilo hlavní město Praha. Tyhle ty parkovací domy stojí na každém kraji jako hlavní města Prahy v rámci velkého okruhu. Stavba bude trvat zhruba rok a půl, podle mých informací, v ideálním případě. Stavba měla už začít teďkon, druhý vysoutěžený dodavatel se odvolal, takže se ta soutěž dala na ÚOHS do Brna, tam se to řeší. V současné chvíli nevím, jaký je to fázi, ale podle mých informací, a ty mám, myslím, že z dobrého zdroje, by se to mělo na podzim začít opravdu stavit. Parkoviště P plus R, předpokládám, že chvilku po dostavbě tohohle parkoviště bude stát, bude fungovat. Ještě nevím, jakým režimu, to jsme vůbec nejednali, ještě nic není na stole k dojednání. Ale vím od zástupců investora nebo developera, který tady budou stavět nový Opatov, je, že místo toho tady bude stát budova. Takže nepočítejme do budoucnosti, že tady bude P plus R toto otevřené parkoviště. Takže podle této vizualizace jsme se dostali na konec, kde bude končit parkovací dům a vlastně bude tímto směrem dopředu. To znamená, že tady v tomto místě by měla končit ta stavba. Měl by ten val být menší. Samozřejmě my starou sedlice víme, co může v tom valu být. Tady se to vlastně zvedne o trošku, ta cesta by tady měla zůstat, tato. I včetně toho veřejného osvětlení a tady se to zvedne o nějaký asi o tento kus, vlastně to je vidět, že to je stejný do toho prvního patra. Pak by tam měly být vlastně vstupy na tu zelenou střechu. Bohužel to odnesou tyto zrostlé borovice a tyto zrostlé stromy. V rámci té pochozí střechy a toho parku na té střeše se samozřejmě uvažuje s instalací nových stromů, které by měly poskytovat dostatečný stín a tak dále. V
Tady krásně vidíme, že i architekt počítal se zastíněním místa pro sezení, kde vlastně budete moct sedět v klidu ve stínu a kouchat se pohledem na Prahu 11.